Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody Ale v Security Castu. V dnešní epizodě se podíváme na kybernetické útoky na fotbalový klub Manchester United a na uživatele Spotify. Přiblížíme si úspěšný zásah Interpolu společně s nigerijskou policií vůči sofistikované phishingové skupině a následně se podíváme na masivní zneužívání zranitelnosti ve VPN Fortinetu. Pojďme na to. Anglický fotbalový klub Manchester United se stal před minulý týden v pátek cílem kybernetického útoku. Klub vydal tiskové prohlášení, ve kterém o útoku neposkytl žádné bližší detaily, prozradil jenom, že se jednalo o sofistikovaný útok na jejich systémy, které se následně rozhodli vypnout, aby omezili škody a chránili svá data. Dále klub veřejnost ujistil, že osobní informace fanoušků klubu nejsou v ohrožení. I když Manchester United neposkytl žádné technické detaily útoku, kybernetický expert Graham Cluley na svém blogu uvedl, že právě tvrzení o vypnutí systému napovídá tomu, že by se mohlo jednat o ransomware útok a že klub systémy vypl proto, aby zabránil zašifrování dalších dat. Dále klub kritizoval za to, že neposkytl žádné bližší detaily útoku, ale pouze obecné fráze jako sofistikovaný útok. Bylo by podle něj obecně prospěšné nejen pro všechny ostatní kluby Premier League, ale pro tisíce dalších společností po celém světě, kdyby se dozvěděli alespoň trošku více detailů o tom, jak a co se přihodilo. Minulý týden ve čtvrtek Daily Mail informoval o tom, že Manchester United je vydírán a že je po něm vyžadováno výkupné v řádech milionů liber. Pokud je tedy tato informace pravdivá, tak by opravdu vše nasvědčovalo tomu, že teorie o ransomware útoku jsou správné, i když to klub stále oficiálně nepotvrdil. Manchester United momentálně spolupracuje s National Cyber Security Center na možnostech vyřešení celé této situace, která je stále aktuální. Dobrá zpráva pro jeho fanoušky ale je to, že středeční zápas Ligy mistrů s Paris Saint-Germain tento kybernetický útok nijak neovlivní. No a další zpráva se také týká kybernetického útoku, ale tentokrát tedy ne ransomware útoku. Útočníci se pokoušejí totiž získat přístup ke Spotify účtům pomocí databáze, která obsahuje 300 milionů záznamů s přihlašovacími a osobními údaje shromážděnými z různých zdrojů. Už prakticky roky si uživatelé stěžují na to, že jejich Spotify účty byly hacknuty i po následné změně hesel, že se objevily nové seznamy skladeb v jejich profilech nebo třeba že do jejich rodinných účtů byli přidáni cizinci z jiných zemí. Nová zjištění od VPN Mentor teď odhalila to, že toto vše má na svědomí credential stuffing útok, kdy útočníci využívají databázy obsahující právě skoro 300 milionů záznamů, které byly zesbírané z různých líků a narušení bezpečnosti. Tato databáze umožnila útočníkům získat přístup už k 300 až 350 tisícům účtů. I když po upozornění právě VPN Mentorem Spotify v červenci provedlo všem postiženým účtům takzvaný rolling reset jejich hesel, čísla napadených účtů ale stále stoupají. A jedním z důvodů je například to, že Spotify bohužel nepodporuje vícefaktorovou autentizaci. Dávejte si tedy pozor, abyste ke Spotify používali jedinečné heslo, které nepoužíváte k žádné další službě. Jinak byste se jednoduše mohli stát terčem tohoto útoku také právě vy. No a zatímco tyhle útočníky nikdo nedopadl, jinak je tomu v Nigerii, kde zasahoval Interpol společně s tamní policií. Ano, tyhle dvě organizace totiž společně s Group ID stojí za zatčením tří nigerijských občanů, kteří jsou obviněni z toho, že jsou členy jedné pokročilé BEC skupiny, tedy že realizovali pokročilé phishingové útoky vůči organizacím. Z těch dostupných dat se zdá, že za poslední roky působení téhleté skupiny cílila na víc než 50 tisíc organizací po celém světě a že mimo jiné šířila i velký počet malwareů pomocí svých phishingových útoků. Mimo jiné jsou zmiňované útoky cílené na rozšíření malwareu agent Tesla, Loki, Azorult, Spartan nebo Nanocore. Takže mezi tou záplatou jiných nepříliš pozitivních zpráv tuhle můžeme brát jednoznačně jako příjemnou. Bohužel už o něco méně příjemné je velmi mohutné využívání zranitelnosti CVE 2018 13379.
Jak jste asi pochopili z toho CVE, není to nová zranitelnost, byla objevená v roce 2018 a záplata na ní byla zveřejněná v roce 2019. Jde o zranitelnost ve FortiOS, operačním systému, který používají zařízení Fortinetu. A tahle zranitelnost umožňuje hypotetickému útočníkovi, aby vyčítal ze zařízení, na němž jsou terminované SSL VPN spoje, citlivé soubory. Konkrétně soubory, v kterých za určitých okolností může útočník najít i plaintextové přihlašovací údaje, čili jméno a heslo. Bohužel se ukazuje, že spousta organizací, ač je k tomu Fortinet několikrát nabádal, zatím ještě tuhle zranitelnost neopravila. A tak se na jednom undergroundovém internetovém fóru předminulý týden objevil i seznam více než 49 000 zranitelných zařízení spolu s jednořádkovým odkazem, který umožňuje přímo zneužít tu zranitelnost a vyčíst ten citlivý soubor. Bohužel v tom uplynulém týdnu to šlo ještě dál, protože na jednom undergroundovém hackerském fóru se objevil seznam těch cleartextových přihlašovacích údajů pro většinu těch zranitelných systémů. Tedy apel k vám, dámy a pánové, pokud v rámci svých organizací používáte FortiOS SSL VPNky a dlouho jste nepečovali ten webový portál, respektive to zařízení, na kterém máte ten terminující webový portál, učiňte tak co nejdříve a pokud nepoužíváte multifaktorovou autentizaci, rozhodně změňte hesla všem uživatelům, kteří přes VPN přistupují. Ty balíky, které byly publikované, máme k dispozici, ale zatím jsme ještě neměli čas udělat komplexnější analýzu. Z velmi rychlého pohledu na ta data se nicméně zdá, že v České republice několik z těch zasažených systémů je. Tedy je možné, že se to týká i někoho z vás. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.